Slavnosti města Mikulova letos nabídly hned několik novinek. Jednou z nich bylo kompletní přesunutí hlavního pódia do historického centra. Program dále zpestřilo venkovní divadlo pro děti, flair market na Lormově náměstí u galerie Závodný a venkovní kavárna na sídlišti, která vznikla proto, aby si na své přišli také místní obyvatelé. Hlavními hvězdami letošních slavností byl Dan Bárta a skupina Zrní, na hlavním pódiu se však představili také domácí kapely. Na náměstí a běží v plném proudu slavnosti města Mikulova a jsem velmi rád, že tady je taková hojná účast a vyšlo nám počasí, takže to všechno super. Co bych zdůraznil z toho programu, tak je určitě návštěva družebního města Šumper, které nás bude bavit svojí kapelou. Tady je potřeba říct, že jsme vlastně minulý týden oslavili 20. výročí spolupráce s městem Šumper a neformálně, tak jak se sluší na Moraváky, jsme si ťuknutím skleničky potvrdili další spolupráci na další léta. To je významné. A samozřejmě ta reciprocita je, když Mikulov baví Šumperk, tak Šumperk baví Mikulov, to je dneska. Program v Národním domě je taky významný. Samozřejmě, co je důležité a je potřeba říct, letos jsme to všechno zkoncentrovali na náměstí a myslím si, že je to zdařilý projekt. Letošní slavnosti se odehrávaly zejména v centru, kde si návštěvníci mohli zajít do oranžérie zámecké zahrady, ochutnat bulharská vína v galerii Konvent anebo si projít jarmark na náměstí. Do programu se zapojila také základní umělecká škola, na jejímž dvoře se konal program pro děti. My se slavností města, stejně jako všech významnějších mikulovských akcí, účastníme často a rádi. A do dnešního programu jsme připravili vystoupení cymbálové muziky Kolík a po ní vystupoval komorní orchestr naší základní umělecké školy. A mohl byste nám představit obory, které jsou spojené s folklorem? V rámci určité spolupráce máme propojeny všechny obory, které vyučujeme, to znamená hudební obor, taneční i výtvarný. V hudebním oboru, to se nabízí, tam učíme cymbálové muziky a my máme na naší škole 4 cymbálové muziky, 2 tady v Mikulově a 2 na pobočce ve Valticích, která také spadá pod naši školu. A v tanečním oboru tam vyučujeme lidový tanec, jednak v rámci výuky tanečního oboru obecně, tak jak jsme si to specifikovali do školního vzdělávacího programu. A kromě toho vedeme ještě specializovaný kurz lidového tance pro děti, členy národopisných souborů, které s námi spolupracují. Jaké jsou plány do budoucna, jaké další akce připravujete? No, kdybych měl vzít tu nejbližší budoucnost, ohraničenou, řekněme, koncem školního roku, tak nás teď ještě čeká účast na celostátní akci ZUŠ Open a ta letos jakýmsi souběhem termínů je u nás spojena s konáním a pořádáním ústředního kola soutěže základních uměleckých škol ve hře na lidové nástroje, které pořádáme a to je obrovská akce, která nás čeká příští týden. Rukodělné výrobky prezentovali prodejci na flair marketu na Lormově náměstí u galerie Závodný. Nabízíme přírodní kosmetiku, jsme výrobci tady místní z Klentnice. Vyrábíme přírodní mídla, přírodní tuhé parfémy, balzámy na rty, koupelové soli. Co tady dneska nabízíte? Dneska nabízím, protože trendy jako domácí výroba, tak nabízím na občerstvení bezinkovou limonádu a potom z mých produktů, to jsou různé marmelády a relíše z ovoce a zelení, které už lidé zapomněli, jako například myšpule, kdoule, šípky lidé sice znají, ale nikdo už si tu práci nedělá, čertový jablíčka, to jsem si dokonce zasadila strom na zahradu, protože ty už skoro vůbec nejsou. Málo je oskeruší, ty jako zase začíná to být trend, ale ty momentálně nemám. Jako mou specialitou je tady to jablíčkový sádlo, které je asi 200 let starý recept, který jsem našla
a je to kombinace normálního sádla, syrovýho, vepřovýho, potom takzvané anglické slaniny, prostě s uzeným masem a takového to zeleného uzeného špeku. Pak se to všecko slije, škvarečky se dají zvrášť, přidá se cibule a kopa jablek, takových štrudláků krásných, i s tou šlupkou a nechá se to tak podusit, až to přestane pěnit. Pak se to smíchá a okuste, jaká je to dobrota. Přiblížit slavnosti místním lidem měl takzvaný panel stage. Venkovní kavárna s piknikovým pláckem a sportovním využitím na zdejším sídlišti. Já si myslím, že to je super nápad pro občany místní, nejenom pro turisty, že teda město vymyslelo Mikulov pro děcka, pro občany, že se tady můžeme jako vyřádit, vyblbnout, posedět, pokecat se sousedama. Takže jako za nás spokojenost, za mě teda velká spokojenost, super. Jak se vám letošní panel stage líbí? Moc se mi líbí, protože opravdu je to novinka a je to hlavně pro obyvatele sídliště, což jako já jsem tady vyrostla, že jo, takže já si nepamatuju, že by to tady bývalo, že jo, a fakt kdyby to bylo každý rok, tak by to bylo úplně super.